Lucia. Do you know why you're here? Bad luck, I guess. Už před půl rokem jsem dělal videa o GTA 6, kde jsem ukazoval uniklé záběry z vývoje a také jsem říkal, že do konce toho roku vyjde trailer na GTA 6. Ukázalo se, že jsem měl celou tu dobu pravdu a konečně jsme se dočkali traileru na GTA 6. Pokud byste ale tyhle ty videa chtěli vidět, tak je budete mít v popisku videa. V tomhle videu se ale hlavně zaměříme na trailer GTA 6. A začnu grafikou. V době, kdy tohle píšu, je trailer venku už nějakých 8 hodin. A za tu dobu se internet hemží komentářema, že takhle ta hra přece vypadat nemůže, že nás Rockstar chce nalákat na hru s CGI trailerem a tak podobně. Jenže menší spoiler. Přesně takhle ta hra bude vypadat, nebo minimálně aspoň hodně podobně. Ty lidi, co říkali, že to je CGI trailer, tak v životě asi žádný CGI trailer neviděli, protože je rozdíl mezi tímhle a tímhle. Každopádně to z části chápu. Hra prostě vypadá opravdu hezky a chápu, že je pro někoho těžký uvěřit, že hra jako GTAčko by mohla vypadat takhle dobře. Co by ale mohlo vypadat také dobře, je moje další video. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, můžete dát tlačítko odběr, abyste o moje další video už nepřišli a i ten like obrovsky pomůže. Takže jo, chápu, že je těžký tomu uvěřit, že to bude vypadat takhle dobře. Ale na druhou stranu, tohle přesně se říkalo o traileru na GTA 5. A ta hra pak vypadala přesně jako v traileru. Nebo minimálně hodně podobně. A to ta hra vyšla nejdřív na Xbox 360 a PlayStation 3 a o několik let později na PC a novou generaci konzolí. A i přesto ta hra vypadala neskutečně v té době. To samé platí pro Red Dead Redemption 2, ten vyšel na Xbox One a PS4 a do dneška mimochodem nevyšel žádný next gen update. A stejně, je to stále jedna z nejhezčích her, co si můžete dneska zahrát. A to se ani nebavím o propracovanosti světa nebo detailech, to je kapitola sama o sobě u Red Dead Redemptionu. Tímhle vším chci zkrátka a dobře říct, že Rockstar umí z těch konzolí vytěžit maximum a vydat hru, která předčí cokoliv, co doposud na ty konzole vyšlo. A jelikož hra vyjde jenom pro Xbox Series X a S a taky pro PS5, budou mít výváři dost prostoru posouvat laťku zase dál. K PC verzi bohužel ještě nemáme žádný informace, je možné, že vyjde se zpožděním jako v případě Red Dead Redemption 2. Teď se vrhneme na to, co všechno o hře víme. V GTA 6 se opět podíváme do Vice City. Tentokrát by mapa měla být zhruba dvakrát větší než v případě GTA 5. A měla by nabídnout několik lokací, než jen samotné město a doky, jako tomu bylo v případě GTA Vice City. A jak sami můžete vidět, ve hře nás čeká jedno velké město a dvě menší, a když říkám menší, tak myšleno stejně velké, jako je Los Santos z GTA 5. Pochopitelně pár vesniček kolem, lesy, bažiny, močály a tak podobně, tohle všechno zkrátka dobře ve hře bude. Co se týče hlavních postav, tak těch máme ve hře dvě, kteří budou hrát podobnou roli jako Bonnie a Clyde nebo Honey Bunny a Ringo z Pulp Fiction. A jejich hlavní náplní bude přepadávat obchody, kavárny. Nikdo ani hnout jste přepadený! Jestli se nějaký skurvený otac jenom pohne, tak vás tu všechny oddělám do posledního kreténa! A benzínky. To je zatím jediné, co víme, je nám jasné, že postupem času se více dostanou do podsvětí Vice City a že nebudeme celou hru vybírávat jen zbytky v podobě benzínek a tak podobně. Ale jak přesně tenhle ten přechod bude probíhat, to zatím nevíme.
Podle traileru se zdá, že hlavní prim budou hrát i sociální sítě, kde jsme několik záběrů v traileru právě viděli ve stylizaci příspěvků na sociální síti. A tady vám naprosto nejsem schopný říct, jak tohle bude fungovat a jak moc důležitou roli v tom světě budou hrát sociální sítě. Jestli to bude tak, že si otevřete sociální síť a podle nějakého zhlédnutého příspěvku se vám třeba objeví nějaká aktivita na mapě, těžko říct. Ale bylo by to zajímavý na jednu stranu. Ale budeme si muset tady na tohleto počkat, až hra vyjde. A pak přichází na řadu multiplayer, o kterém kromě spekulací nevíme nic moc. Hlavní spekulací tak je to, že by se multiplayer neměl už jmenovat GTA Online, ale Vice City Online. Že by to byl nějaký extra rozdíl se úplně říct nedá, ale změna v názvu to prostě je. A zároveň byste měli mít možnost si přenést vaši postavu z GTA Online, ale tady se bude jednat čistě jenom o vzhled. Veškeré peníze, auta, oblečení, zbraně a tak podobně necháte v GTA Online, do GTA Vice City Online se převádí jenom vzhled vaší postavy. Nebo minimálně takhle se o tom spekuluje, potvrzení to ještě 100% nemáme. No a GTA 6 bychom se měli dočkat v roce 2025 a podle uniklých informací se v tuto chvíli plánuje datum 1.4.2025. A víc by GTA 6 v tomhle datu měla na PlayStation 5 a Xbox Series X a S. O PC verzi, jak už jsem říkal, bohužel zatím moc nevíme. A potom, co GTA 6 vyjde, by se měla dočkat kromě rozšíření do onlineu, což je něco, s čím taky nejvíc počítáme, tak by se měla dočkat i rozšíření do singleplayeru, a to v podobě nějakého většího DLCčka. Stejně jako to bylo v plánu v případě GTA 5, ale tamto rozšíření bylo bohužel zrušeno kvůli obrovskému úspěchu GTA Online, a vývojáři se tím pádem hlavně zaměřili na GTA Online. No a kromě rozšíření typu mise, hejsty a tak podobně bychom se v GTA 6 měli dočkat i rozšíření mapy. Ale jakým způsobem to bude fungovat, o jak moc velkou část ta mapa rozšíří, to bohužel zatím nevíme. Každopádně, mě osobně se ta hra hrozně líbí. Jestli bude ten svět opravdu vypadat takhle a bude takhle velký a takhle živej, jako věřím, že bude, tak to bude zase hra desetiletí, si troufnu říct. Protože to má být ta největší, nejpropracovanější a zároveň nejdražší hra od Rockstaru vůbec. Možná i nejdražší hra všech dob. A je mi jasný, že ať už singlu nebo multiplayeru, tak strávím několik stovek hodin. To už vám můžu říct rovnou teď. Každopádně by mě zajímalo, jak se líbí trailer vám a jak se na hru těšíte, popřípadě netěšíte. Tohle všechno bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží. Děkuji moc všem za veškerou podporu, lajky, odběry a tak dále. Jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.